Modrý penzion jsme postavili prakticky na zelený louce. Je to úplná novostavba. Máme 7 apartmánů v kapacitě asi 26 lůžek. Je to typický rodinný penzion, kde apartmány jsou vybavený komplet pro 4 osoby, včetně ledniček. Každý apartmán má vlastní kuchyňku, má mikrovlnnou troubu. Prostě je to pohodlný pro hlavně rodiny s dětma. A praxe nám dala, že tady chybí na Modravě obchod, takže jsme dole v přízemí udělali takové rychlé občerstvení, včetně samoobsluhy. Taková mini samoobsluha, kde si lidi můžou běžně nakoupit potraviny. V tom občerstvení máme studený teplý nápoje, pivo Pardál, točíme a kofolu, tu máme točenou. Máme taky zmrzlinu samozřejmě pro děti, i točenou teda i klasickou. Pak děláme každý den čerstvé polívky, máme nějaký takový specialita, je tady lívanečky s borůvkovým žahorem, který už se tady dost jsou v oblibě. Sem do lokality Modrava lidi jezdí hlavně samozřejmě za přírodou, to znamená tady jak v létě perfektní návaznost na cyklostezky, kterých je tady teda skutečně požehnaně díky Národnímu parku, který tady udržuje. V zimě samozřejmě hlavním sportovním takovým zaměřením jsou tady hlavně běžky. Několik desítek kilometrů upravených stop. No, já si myslím, že turisti, kteří se za náma sem přijedou podívat, přijde sem hlavně kvůli přírodě, ty, kteří mají rádi lesy, louky, slatě. Prostě to je, dá se říct, je to tady boží příroda. No.